Číně včera skončilo čtyřdenní plenární zasedání ústředního výboru komunistické strany a v jeho závěrečném komuniké se odkazuje k prezidentu Xi Jinpingovi jako k jádru strany. Podle prvních reakcí analytiků mu toto výsadní postavení dává větší možnosti ovlivňovat personální složení nejvyšších pater stranické hierarchie, což dále upevňuje jeho už tak silné postavení. Kolik moci může jedinec uvnitř čínského komunistického systému vůbec nashromáždit a jak se to může projevit vnitropoliticky a také do vnějších vztahů Číny se světem? To jsou témata, která budeme v následujících minutách rozebírat s Alicí Reskovou, analytičkou Asociace pro mezinárodní otázky. Vítejte ve vysílání, dobré ráno. Dobré ráno. Už před tím zasedáním byl Xi Jinping přirovnáván k Mao Tse-tungovi kvůli tomu, jakou moc dokázal soustředit ve svých rukou. Souhlasíte s tím, že nyní se jeho postavení ještě posílilo, když k němu ústřední výbor odkazuje jako k jádru strany? Ano, je to tak. Prezident Xi skutečně nashromáždil velké množství moci, ale možná je to spíš jenom jeden z takových dalších kroků z posledních let, kdy skutečně on pomocí různých kampaní v rámci strany tu moc akumuloval. Asi ta nejsilnější kampaň právě je taková protikorupční kampaň, takzvaná, kdy on v podstatě se snažil zavádět novou disciplínu ve straně a díky této kampani se zbavil mnoha svých odpůrců a posílil své postavení. A k čemu tu moc vlastně potřebuje? Není to v rozporu s principem kolektivního řízení strany? Nemůže to nakonec samotnou komunistickou stranu Číny poškodit? Tak on se snaží získat takové postavení, které by mu umožnilo v podstatě jmenovat svého nástupce příští rok, a to takového nástupce, který by mu vyhovoval, což nelze říct třeba, že by se dělo v minulosti, kdy předchozí čínští prezidenti třeba nemuseli nutně souhlasit s tím svým nástupcem. Vlastně ta kolektivní rozhodnutí mohlo být v rozporu. On teď získal takový ideologický status, který mu dává určitou kontrolu a právě v příštím roce by měl, nebo očekává se, že by měl jmenovat svého nástupce. A v současné době těch kandidátů v podstatě zkušených není tolik, takže jsou i dohady nad tím, že by mohl třeba oddálit to rozhodnutí o svém nástupci a vyvolat tak nějaké dohady o tom, že by chtěl zůstat v té funkci ještě dále, než jsou dvě období, ale jsou to jenom dohady. No právě příští rok se bude konat ten velký sjezd komunistické strany, kde se jednou za 5 let volí nové vedení, takže vy předpokládáte, že Xi Jinping už nebude v čele, nicméně bude moci snažit ovlivnit to personální obsazení politběra? Tak tomu mám rozumět. Ne, já čekám, že určitě bude v čele. On určitě má v kapse teď další 5 let, další období. Ale je takovou praxí, že vlastně ten současný prezident nějakým způsobem indikuje, kdo by třeba mohl být jeho nástupce, a s tím člověkem už se potom pracuje jako s jeho nástupcem. A samozřejmě se trošku odklání i ta moc od toho současného prezidenta, ale právě existují hlady, že ten kandidát ještě buď je příliš neskušený, nebo v podstatě dneska v tom stálém výboru politběra je velká většina kandidátů bude se blížit na 68 letům, což je čas, kdy odcházejí do důchodu takzvaně. Takže pravděpodobně se bude současný prezident snažit tu dobu oddálit, že nebude jmenovat toho svého nástupce. Ale jsou to jenom dohady v současné době. Pokud jde o mezinárodní postavení Číny, ta už pod vedením Xi Jinpinga dosáhla pozice světové ekonomické dvojky, ale v těch mezinárodních vztazích s výjimkou občasného uplatnění práva veta v Radě bezpečnosti OSN zatím příliš se neprosazovala. Myslíte si, že je to záměr, nebo že ta doba teprve přijde? Já si myslím, že ta situace se velmi rychle mění a že Čína právě se stává aktivnější a aktivnější, a to z různých důvodů, ať už je to nějaká účast v různých uskupeních, se snaží právě o nějaký posun moci ze západu na východ, ať už je to uskupení BRICS, G20, nebo teď se například stává aktivnější v mezinárodních organizacích, UN se stala rezervní měnou například, tak je to i snaha o vytvoření nějakých takových vlastních koncepcí, jako teď jsme my cílem jedné z těchto koncepcí, jako je třeba obnova hedvábné stezky, uskupení 16+1, ale má to i své praktické důvody, a to například ochrana čínských občanů v zahraničí, protože stále větší počet čínských investic se rozšiřuje po světě, ať už je to Afrika nebo Blízký východ, a Čína bude nucena dříve či později v těchto zemích se aktivněji zapojovat. Myslím si, že Afrika už toho je velmi dobrým příkladem.
A možná je příkladem taky filipínský prezident, který na návštěvě Pekingu avizoval svůj rozchod s USA a naznačil, že se hodlá více orientovat právě na Čínu. Myslíte si, že jde Peking takovým změnám tradičních spojenectví aktivně naproti, nebo že jde spíš o jakési vyřizování účtů třetích stran, kde vlastně Čína není přímo zaangažovaná ve smyslu toho, že když se dva perou, tak třetí se směje? Tak já si myslím, že v rámci regionu samozřejmě Čína se snaží o to posilovat tu svou hegemonii a vytváří takový systém jakoby až možná ekonomicky vazalských států, protože samozřejmě všechny ty státy v regionu jsou ekonomicky na Číně silně závislé a Čína se snaží tady tu ekonomickou stránku věci přetvořit i na tu politickou, takže tam si myslím, že to vůbec není překvapivý vývoj toho, že se snaží prostě Čína stát tím lokálním hegemonem, který už je a snaží se možná jakoby akorát balancovat ten americký vliv, nebo naopak, jestli se Amerika snaží balancovat ten čínský, už dnes naopak. Říká Alice Resková, analytička Asociace pro mezinárodní otázky. Děkujeme za rozhovor. Naslyšenou. Děkuji, naslyšenou.